jaký je váš názor na návrh zákona o snížení platů ústavních činitelů? My jako sociální demokraté podporujeme snížení platu politiků, nicméně nesouhlasili jsme s tím, aby tento návrh byl projednán tak, aby nebylo možné podávat pozměňovací návrhy, protože to, s čím nesouhlasíme, je snížení platů státním zástupcům nad míru přiměřenou a my nesouhlasíme s tím, aby státní zástupci měli díky dlouholetému zmrazení platů a tomuto návrhu o 26% reálně nižší plat, než jaký by v tuto chvíli měli mít. Pokud ostatní zaměstnanci veřejného sektoru přišli o zhruba 10%, pak u státních zástupců by to procento mohlo být 10 až 15%, ale rozhodně ne 26, a proto chceme, aby byl přijat pozměňovací návrh, který toto bude napravovat. Nicméně budeme souhlasit s tím a budeme podporovat, také jsme podpořili zkrácené projednání toho, aby politici přišli o něch 5% ještě v tomto roce.